Nešetřili jsme u dětí na materiálech a to znamená, vidíte, že i u dětské koupelny máme travertín. Tady vlastně kouknou, když zazvoní kamarádi na děti, potom do budoucna oni kouknou z okna a vidí, kdo tam stojí před bránou, tak je prostě skvělý. Šatnu máme zasklenou, aby se tam neprášilo, takový kouřový sklo a je podsvícená. No a to udělá něco, to udělá prostě ten naprosto za mě skvělý efekt. Já vás zdravím z budoucí dětské terasy našeho domu. Ta je úplně jako stvořena na posezení kafe, akorát, že my dneska nemáme moc času, protože vám chci ukázat horní patro, to znamená tu obytnou část, takže jenom malý rychlý espresso, rychle to do sebe kopnu a jdeme na to. No a jak vidíte, je to západní terasa, takže teď nám tady odpoledne krásně svítí sluníčko, tak toho využijeme a trošku se tady podíváme. A v podstatě tady teďka vstupujeme do první místnosti a to je dětská koupelna. A u dětské koupelny taková první věc. Nešetřili jsme u dětí na materiálech a to znamená, vidíte, že i u dětské koupelny máme travertín. Viděl jsem daleko dražší domy než ty naše, ale prostě děti měly dlažbu. Prostě nějak jako se na tom šetřilo. Tak my jsme nešetřili, takže i naše děti vlastně mají tady travertin, protože si myslíme, že i využívají tu naši koupelnu nejenom děti, ale taky hosté a sluší se tomu domu udělat jednotný kabát. Nechápu, proč bych měl mít tady na pár metrech dlažbu a všude nejde travertin. To je takový jako fakt, mi přijde jako šetření úplně na nepravém místě. Vidíte, že to udělalo daleko větší parádu. Samozřejmě děti tady mají pouze koupelnu, pouze vanu, pardon, nemají tady sprchový kout, protože bereme, že když se budou chtít děti potom sprchovat, tak budou klidně chodit do manželské koupelny, nebudeme jim tomu bránit. Navíc máme ještě dole sprchu, takže to je to hlavní. Ale když jsou děti malí, tak vlastně teďka budou několik let milovat velkou, hlubokou vanu, kde se dá krásně cáchat a bude to zajímavý. I tady vlastně jsme udělali niku, to znamená, když se to rozsvítí, tak je tam vidět, jak je to hezky podsvícený. Dělá to pěkný efekt, doporučuji, nechte si, když stavíte dům, dělat ty niky, dejte si tam podsvícení. Jo, moc to nestojí, ale udělá to velkou parádu, hlavně to je praktický, není horšího, než mít nějaký šampony na vaně a podobně. Samozřejmě, když máte, nemáte možnost, tak to na tu vanu prostě dát musíte, ale pokud máte, tak se podívejte, tohle jako na fotce prostě vypadá jako úplně jinak. Jo? Takže to je jenom takový praktický za mě tip, co se určitě hodí. No a to je asi tak jako všechno, samozřejmě jsou tady takové jako věci typu skřínky, všechno to máme udělané stylem, že se to dá otevřít. To znamená, tam potom je to podsvícený, hromada věcí na uskladnění, takže zase všechno se dá pěkně narovnat a těch skříněk je tady jako opravdu hodně. Tohle jediná, myslím, je, ne, není taky pevná, vidíte, to si tady nepamatuju, i ta se dá otevřít, jo, takže opravdu jako ten prostor tady je a udělá to velkou parádu. Takže my pak se ještě podíváme na koupelny detailně, tady jenom ještě možná ukážu, že se světlo na náma od Jenka Medřického hezky svítí, to vidíte, takže je to taková jako parádička. Tak. No a i tady u dětí jsme nešetřili v tom smyslu, že kromě toho travertínu, tady vidíte ještě osvětlení, takže pěkně zase světlo, které je nahoře nad tím vstupem a potom tady úplně nahoře je reproduktor, takže i děti si tady můžou vesele vyhrávat, samozřejmě se pohybu vyčidlo, takový ty klasické věci. Jo? Jenom u toho světla si možná tady můžeme ukázat různý stupně, to znamená, může to být opravdu takový, jako že se vypne, podvečerní mod, kdy to taky nesvítí, jenom nějaká ta bodovka, a pak to tady zapne úplně naplno a to potom vlastně udělá krásný denní světlo, takže a zase si budeme bavit o světlech, tak půjdeme do detailů. Tak, jinak potom tady, když se vyjde z koupelny a než se dostaneme do dětského pokoje, tak vlastně tady na chodbě jsme si nechali udělat vestavěnou skříň. Ta vestavěná skříň je hrozně praktická, protože vidíte, otevřete a máme tady schované takové ty věci na úklid a štafle a podobně. A potom tady vlastně v té druhé části takový ty drogistické věci, tak to všechno je tady pěkně schované, takže je to dole máme tady na koš, na špinavý prádlo, je to tady všechno hezky schovaný, nic není vidět, takže nepořádek se pěkně zavře, žlíci, prkno, takový ty věci, co úplně nepotřebujete. A tady taková vychytávka, tady máme schovanou pračku a sušičku, máme pračku a sušičku v horním patře, je to z toho důvodu, že se nám vlastně nevešla nikde jinde. Úplně se tady nevychytala i ta nika, takže tady musí být takový odskok, což bylo docela těžký vyřešit, no, ale nakonec jsme si s truhlářem poradili, manželka vymyslela s truhlářem. Je tady taková žaluzie, tím se to dá jako dát hezky dolů, by to nebylo vidět, a jinak je tady standardně
míle sušička, pod ní míle pračka. My spolupracujeme, odebíráme výrobky od Míle Centrum Ostrava, tím ten udělám nenápadně reklamu, ale oni si to fakt zaslouží, jsou skvělí. V Praze je taky míle, ale tam ten přístup prostě byl katastrofální proti tomu, takže ať jsme v Praze bydlíme, tak jsme si rádi objednali spotřebiče v Ostravě, takže zdravíme majitele a kdybyste chtěli míle spotřebiče, tak věřte, že z Ostravy koupíte za mě úplně, úplně perfektně a Míle Centrum nádhera. Ještě s nima budeme pak řešit vlastně hlavně kuchyňský spotřebiče, že máme všechno od míle, tak to je jako věc za mě zajímavá. Takže takhle pěkně to tady udělaný. Výhoda je, že prostě tady je prádelní koš, je to všechno při ruce. Potom máme paní na úklid, ta je z Filipín, shodou okolností ještě navíc, takže je to taková hodně jako mezinárodní záležitost, německý stroje a asijská výpomoc. V tom nejlepším, Filipínky jsou nejlepší na úklid, přátelé. Jestli chcete někoho opravdu skvěle na úklid, tak a vím, že mám známého, co má i chůvu, taky Filipínka, fungují neskutečně. Ta paní je úžasná, miluje mi a co bychom si bez Jackie počali. No, takže jenom vidíte, že takhle pěkně je všechno tady při ruce a akorát to má samozřejmě to negaci, že když je to puštěný, tak to dělá nějaký hluk, takže se to dá zase naprogramovat, ovládání na Wi-Fi, takže všechno se dá vymyslet. Tak, a otočka a jdeme do dětského pokoje. No a tohle je království našich dětí. Teď teda spíš je to takový, řekl bych, přebalovací pult, který je úplně nejvíc využívaný. No a pak tady máme zatím provizorně nějaký jenom křesílko a nějaký kuličky, kde si děti hrají. Tohle je druhá postýlka, ta se bude stejně brzy stěhovat do ložnice, protože náš půlroční malý zatím spí mezi náma v posteli, ale brzy přijde období, kdy už bude spát ve své postýlce, ale postýlku na kolečkách budeme stěhovat za námi do ložnice. Tady děti budou spát až najednou, až budou mít třeba 2-3 roky. Do té doby si myslím, že budou chtít spát s námi a my vůbec se tomu nebráníme, protože jsou v klidu a nejsou vystresovaný a pak prostě lépe se jim přechází. Takže takhle to vlastně vypadá. No a tady vlastně ten dětský pokoj bude fantastický, protože tady teď do budoucna na jaře budeme dělat bránu a všechny ty věci a je tady výhled vlastně do ulice, takže to je taková jako pěkná část. No a tady potom už je ta terasa, kde jsme dneska zahajovali, kde na jaře se tam dělá krásná týková podlaha a vlastně už tam máme hlavně navržený i nějakou zeleň. Takže tohle je obrovská, snad 45 metrů velká terasa, takže to je něco parádního, že to budou mít děti potom vlastně, mají dva pokojíčky, ty pokojíčky nejsou velký, to je nějakých 12-13 metrů, ale když se to pak zkombinuje s tou velkou terasou, jak jsem říkal už minule, největší pokoj v domě, ano, je i zahrada, když se to dobře udělá, tak to bude vlastně tenhle případ a je to opravdu, opravdu něco. Tak, jenom vám ještě rychle ukážu, když se vyběhne ven. Jak to vypadá. Mimochodem jsou tady dva takové schody, to musí být kvůli nějakým tepelným mostům a my jsme tady udělali takový jako stupínek, na který se našlápne. Mimochodem fantastická věc, protože jinak si lépe bude vystupovat na terasu, no a ta dřevěná terasa potom bude zároveň tady někde s touhle hranou, takže pak už tady bude krásně rovina, ale když se sestupuje dolů, tak ty dva schůdky jsou hrozně praktický a navíc na ten spodní schůdek, ať se to nezdá, tak ale hrozně hezky se na něm sedí, takže už dneska i na tom parapetu a celkově na tom schůdku, tak prostě sedíme, my ten schůdek máme, ještě ukážu i tady v koupelně a taky vlastně, když děti koupeme, tak si vždycky potom tady sedneme na ten schůdek a oni se tady cákají v té vaně a my tady vlastně sedíme jeden nebo druhý s manželkou a je to opravdu jako praktický, tak jsme rádi, že jsme ho tady dali, tady třeba by trošku může zavazet tomu záchodu, ale je to úplně v klidu, ale opravdu je to praktický a schody jsou fajn. Pokud jsou volem, tak v téhle části. Nesmí se to přehánět, takže tady to jinak nešlo, to je prostě most tepelný, by tam jinak vzniknul, to být musí, tak se to vyřeší tímhle stylem. Pojďte se jenom ještě rychle podívat na terasu, jak to tam vypadá a pak půjdeme se podívat do další místnosti. Tak vidíte, že je to takhle obložený takovým černým materiálem, který je popsaný na Instagramu, pokud by to někoho zajímalo. Ale ty lamely, to žebrování tomu dodává šmrnc. Teď samozřejmě tady ještě není ta podlaha, to bude potom úplně co jiného. Ale vidíte, že hostovský pokoj, koupelna, dětský pokoj, do budoucna samozřejmě místo hostovského můžou být dva dětský pokoje, s tím se počítá, tak je to úplně v pohodě. No a vlastně tady vidíte potom i nahoře jsou vidět trochu ty okna. Tohle je do šatny to vpravo a to vlevo je právě do té obytné místnosti. Do té hlavní obytné místnosti, takže to je jako opravdu,
opravdu domyšleno. No, jdeme zpátky, takže vidíte, že takhle vlastně děti potom to budou mít úplně perfektní. Tady se pak dá takhle, u toho okna bude nějaký velký psací stůl a původně architekti navrhli okno pouze tady, tohle, a já jsem potom tam ještě nechal přidělat i tohle okno. To je vlastně v obou těch pokojích, které jsou zrcadlově, protože mi přišlo, že to bude daleko ještě víc prosvětlený a bude to ještě lepší. Já jsem to hrozně rád, protože tady vlastně kouknou, když zazvoní kamarádi na děti potom do budoucna, oni kouknou z okna a vidí, kdo tam stojí před bránou, tak je prostě skvělý to. Ale samozřejmě zase z toho stálo to víc peněz, protože kdyby tam byl jenom beton, tak to bylo levnější. Byla tady i varianta i tady dělat ten skleněný roh, ten jsme tady nakonec neudělali, protože tady díky tomu jsou tam ty lamely, tak to úplně nedávalo smysl, plus tady jsou žaluzie. Jediný takový technický detail, všechno nevychytáte, tak vlastně ta žaluzie nemůže jet až úplně sem, takže tu žaluzii máme pouze po tuhle hranu, tam to bylo asi takhle vidět nejvíc, vidíte, že tady prostě vzniká tenhle pruh, není zastíněný, což na sluníčku vůbec nevadí, ale není tady třeba absolutní tma. Jo, takže trošku na spaní by to vadit mohlo, ale pořád je to akceptovatelný a jsou to vždycky nějaký kompromisy, které jsou. Jinak tady se vidíte osvětlení, jak je, to znamená, máme tady nějaký podvečerní mod, tohle, když se jde úplně spát, tak se to hodně jako stíší úplně na to nejmíň. A pak je mod denní, kde se to krásně osvětlí a je to bílý světlo, takový, co je potřeba, když je třeba hodně pod mrakem. Jo? Takže svítí to do stropu. No a tady vlastně vidíte teďka krásně osvětleno, že máme strop, který je v tvaru jak domečku. Je to vlastně sedlová střecha. Takový, jo, sedlo. A máme tady vlastně tím pádem domě tři typy střech, rovnou, pultovou a ještě sedlovou, což je teda takový unikát, ale hold prostě architekti se prali se zadáním toho nesmyslným toho developera, to už jsem říkal. A vidíte, že se dá potom těma světlama to krásně osvětlit, vyřešit to osvětlení. Nevisí tady žádné lampy, takže když ty děti do budoucna by hráli nějaký fotbal, cokoliv, no tak prostě v pohodička, nic se rozbije, nebudeme nadávat, výhoda. Jo, jinak tady na druhé straně vidíte, že zase klimatizační jednotka, takže všechny místnosti v horním patře jsou klimatizované, což tady je to na západ, prostě bez toho by to rozhodně nešlo, jo, bylo by to sebevražda. A kdykoliv váháte, jestli dát nebo nedát, tak věřte, že toho litovat nebudete. A není to o pár dnech v roce, jako někdo říká, to opravdu v ložnici nám ta klimatizace třeba funguje minimálně 60 až 90 dní v roce. A samozřejmě dáte to na 24 stupňů, bude to příjemný, je to krásný, ale hezky se vám spí. No a tady zase vlastně ta skříň, která je za náma, já tady jenom dovolením zavřu, tak hliníkový okna mimochodem fantastický. Tady jste se, kdo nám ty okna dodával, tak značka je Šiko, myslím materiál, ale ta firma je Dafeplast a je z Jihlavy a jsou skvělí. Zase, kdybych mohl doporučit, já jsem dostal typ od stavebního našeho technického dozoru, za tomu ještě jenom moc děkuju, zdravím Honzo. A ty okna, prostě fantazie, výborný jednání, výborná cena, krásně to nainstalovali, paráda. To stejné vlastně tady, co se týká skříní, dolpa interiéry. Taky z horonkosti z hlavy, máme k té hlavě nějaký hezký vztah a vidíte, že opravdu děti to mají tady krásně, šuplíčky, výjížděcí, vyrovnaný, ještě nahoře vlastně to je možnost ten prostor, takže ta skříň má obrovskou kapacitu a vlastně udělala se tady takový jako výklenek, aby se právě do toho dalo do budoucna všechno ukládat, takže vidíte, že ta kapacita je obrovská, ty skříně, a to se možná ukážu tímhle stylem. A je to opravdu jako něco velkého, takže veškeré oblečení, všechno se tam vejde, všechno to je vymyšlené, dokonce i tady dole jsou šuplíky, takže když kopnu, vyjede šuplíček, jo, kromě toho posledního, ten tam je, ale ten samozřejmě nevyjede kvůli tomu, ten skutkám, takže ten je slepej, ale je to tady všechno udělané a opravdu ta kapacita je velká. Vidíte, že to přitom je minimalistický, no obecně máme ten dům hodně v minimalistickém stylu, protože je to čistý. Ty dveře, ještě když jsme u těch dveří, protože tak vidíte, že jsou skryty zárubně, tady z té strany to není vidět, tady vlastně ta zárubeň, nebo je to vidět, ale tady naprotější, vidíte, jak je to krásně všechno zarovnaný, tak ty máme od firmy Hanák, takže tím zdravím pana rybníkáře, Hanák konkrétně v Česlicích, tady kousek hnedka vedle nás, a ty jsou taky fantastický, ty jako opravdu, už jenom třeba to dovírání těch dveří, pak se na to podíváme taky detailu, ale koukejte, jo, to je prostě cvák, máte zavřeno, není potřeba nic, jo, jenom slyšet na kliku, ten zvuk, to je jako když máte kvalitní auto, to stejný, tak to opravdu jako ty dveře, to je parádní záležitost. Milujeme, krásná věc. Takže klimoška, taky dobrý. Mimochodem klimatizace, my ještě nemáme naplněnou chytrou domácnost, že tenkrát to stálo
navíc asi 100 tisíc, to jsem odmítl, ale teďka už Loxon zase se pochlapil, takže už bude možnost a už to nebude stát 100, ale nějaký 30 a to už mi dává smysl do toho jít, aby se to nemuselo vládat dálkovým ovládáním a mohlo to být zase centrálně, protože třeba v létě, když jsou velký vedra, jste na dovolené, tak není úplně dobrý, když v tom interiéru se vám to přehřívá, i když máte žaluzi zatažený a všechno, tak je fajn občas to jenom pustit, aby se to schladilo a bylo to vyřešeno. Takže vidíte, že dětský pokoj, prostě to bych takový pokojíček chtěl mít, když jsem byl malý. Jo, to je to prosklení. A tam ta terasa, ta až bude, přátelé, hotová, to bude pecka. To bude prostě něco úplně. My už máme navrženo, Ferdinand Leffler už nám ji navrhl, ale tam dám tady odkaz, jak to bude vypadat, ale to prostě bude neskutečný. No a pak tady máme místnost ještě hostovský pokoj. To je taková ta místnost, co se normálně moc neukazuje, ale já se beru veškerou odvahu. Tady vlastně máme postel pro hosty, takže dneska hlavně naši rodiče tady to využívají. No a protože nemáme fitko, to se nám teď v domě jaksi nevyšlo, ale oba s manželkou využíváme pás běhací, tak ho máme tady. A já jsem se bál, že jsem ho kupoval, že manželka si ho hrozně přála, že to bude věšák na šaty, ale musím teda nás oba pochválit, hlavně manželku, že opravdu chodí, využívá naposled dneska ráno, takže jo, to je opravdu jako parádní záležitost. A jenom takový tip, když jsme u takovéhle věci, jako jenom je běhací pás, tak kdyby bylo na mě, tak bych si pořídil jako opravdu Technogym, skvělá značka. A on stojí 80 tisíc. A tohle se dá koupit od InSportline, to je myslím dokonce český výrobce, za možná třetinovou cenu, nějakých 25-30. Je takový, má takový minimalistický design, no, žádný tady takový tu bubrovský a tak dál, to není vůbec hezký. Takže jsem koupil tady takový relativně jednoduchý. Má to sice nějaký displej, může tam koukat na YouTube, ale je to tak malý, že to nenává vůbec smysl. Ale jde o to, že to nevypadá hamatně, je to opravdu jako kvalitní, není to žádný jako za 10 tisíc makra, to nic proti makru, nic proti 10 tisíc, ale to prostě fungovat nemůže. Tak tohle už má jako docela slušnou kvalitu, odpružení a tak dále. Tady vidíte ten typ, kdyby to někoho zajímalo, ale co je na něm skvělý, že tady je takový držák. No a dáte si tady tablet, takže normálně od Apple tablet na šířku, pustím si tady YouTube nebo něco, sluchátka. No a už to frčí, takže za mě tohle je takový jako poměrce na výkon úplně parádní záležitost. No. Takže jenom to samozřejmě může fungovat tady jako i druhý dětský pokoj. Teď momentálně nám to tady slouží jako hostovský pokoj. Uvidíme, jaký bude budoucí vývoj, ale rozhodně si myslím, že když nám někdo tady přijde na návštěvu a přespí, tak se necítí nějak zdrchaně. Mohli bychom tady do budoucna dát ještě větší postel. Tohle je postel, co jsem měl v bytě. Takže jako je ta nová matrace, ale přece jenom je to taková ta klasická postel, ale jinak zase opět standardně svícení na stěně, lampička na čtení, to tady všechno je úplně stejně, to máme vlastně unizono. Tak, a jinak budeme moc rádi, pokud budete naše videa lajkovat, budete tam psát komentáře, budete se nás ptát na ty věci, vám budeme odpovídat, protože to hrozně pomůže, bude to šířit to povědomí o tom, co tady tvoříme a děláme. A zároveň chtěl jsem říct, že sponzorem všech našich videí je naše společnost, rodinná firma Stone & Partners, kde nabízíme vlastně veškeré realitní služby, finanční služby a majitelům středně velkých firm pomáháme i s řešením firmy, třeba předání na nějaké další generace, řešíme modernizaci těch firm, tak mám na to tým lidí, kteří vlastně s tím dokážou hodně pomoct. Takže budeme rádi, když se na nás obrátíte a slibujeme, že nikdy nebudou tyhle videa spoplatněný, protože, jak jsem říkal, nejsme youtubeři, primárně si živíme něčím jiným a v tom vám rádi pomůžeme a poradíme. No a jak jsme mluvili o té obytné místnosti dole, o té hlavní, že to je taková křižovatka, tak my to podobnou křižovatku máme tady nahoře, protože když se vyjde po tom našem za nás krásném schodišti do horního patra, tak v podstatě tady máme takovou křižovatku. A na jednu stranu se dá jít tady do naší té, řekněme, manželské části, to znamená šatna, koupelna manželská a ložnice. No a na druhou stranu, takhle když se otočíme, tak máme dětský pokoje, respektive jeden dětský pokoj a hostovský pokoj, ale dneska oficiálně jsou to dva dětský pokoje, ale chápete asi, jak to funguje. A k tomu potom mezi tím je koupelna. A samozřejmě potom zatím velká terasa. Takže to je jako extrémně zajímavý, nebudeme to oddalovat a pojďte se tam rovnou podívat, jak to vypadá. Tady vlastně takhle je vstup. No a vlastně, když se vejde do ložnice, tak přímo před námi je ložnice, ale tady předtím doleva tak je koupelna a naopak doprava je šatna. A je to oddělený a je to z toho důvodu, že vlastně jsme od začátku věděli, že asi nebudeme stávat ve stejný čas s manželkou. A
A tím pádem by bylo hrozně nepraktické, kdyby jsme měli takovou tu klasickou věc, jako je ložnice a zatím koupelna procházelo se. Prostě na to vždycky musíte pamatovat, jestli budete oba stávat ve stejný čas, nebo jak to bude, a tomu vlastně ten návrh přizpůsobit. Takže já jsem chtěl přesně to, abych se ráno mohl vyplížit v klidu z té té ložnice, pak už se do ložnice nemusel vracet a v klidu mohl jít do šatny, mohl jít do koupelny, ale už jsem nerušil ty v ložnici. Ono to stejně, tím, že ty pokoje jsou vedle sebe, tak to stejně není úplně dokonalý, ale rozhodně je to lepší, než kdyby to bylo nějakým způsobem průchozí. Jo? Takže když se tady nakročí, tak vlastně první se vejde takhle do koupelny, takže takhle vypadá vlastně naše manželská koupelna. Zase vidíte velký prosklení, krásný velký okno, který samozřejmě jsou tady žaluzie, takže se dá hezky zatáhnout. Potom tady, já to možná zotočím kameru, to bude určitě lepší, tak potom vlastně tady vidíte takovou tu vanu, ze které se dá udělat jako krásný výhled na zahradu a na les, takže to je taková ta odpočinkovka. Musím se přiznat, že po roce a půl jsem v té vaně ještě nebyl, takže a manželka možná 4x, 5x, takže to je jenom tak jako suvka. Tam, kde co používáme naopak každý den, tak je velký sprchový kout. No a v tom velkým sprchovém koutu vidíte, že vlastně to hlavní je tady nějaká nika, samozřejmě klasická ruční baterie sprcha a potom taková ta sprcha, co je nahoře, kterou já třeba osobně jsem si myslel, že vůbec nebudu používat. Dneska vlastně se sprchuju pouze tou horní části, takže extrémně zajímavý. No a potom asi, co tady nám architekti hezky vymysleli, tak všechno to je jednak bezbariérový, to znamená žádný schody. Všechno to je vlastně z jednoho materiálu, to je travertin. Ten travertin v koupelnách je takzvaně špachtlovaný, to znamená, když se podíváte tady na detail, tak tady je to hezky vidět. Vlastně tak, ten travertin je takový porovitej, ale máme to zalitý. A buď se to dá zamáznout takým cementem, co jsme určitě nechtěli, anebo to máte takovou průhlednou pryskyřicí, což na ty koupelny je úplně ideální, takže to doporučuji, vypadá to za mě skvěle. A vlastně kromě krbu, kde to je obložený a kde tam ty praskliny jsou přiznaný, tak ve všech koupelnách jinak všude ten travertin je tímhle způsobem řešený. No a potom, co je tady taková perlička, to je taková jako už taky řekněme věc designová, architektonická, tak vidíte, že tady jednak máme loďi takovou udělanou, ale bez střechy, takže denní další světlo. Tady jenom na jaře ještě bude dodělaná, chybí nám tady dřevěná terasa, takže jaký ten zelený plech. Samozřejmě vidíte, co dělá mech a všechno, tak to půjde pryč, to se krásně přetáhne dřevěnou podlahou stýku, bude stup se samozřejmě potom hodně udržovat, kartáčovat, prostě vždycky to vyčistit, jo, teď to trošku na to pečem, protože víme, že to stejně přijde přikrýt. No a tady potom vznikne takový krásný prostor, vidíte, že opravdu sky is the limit. A je to místo vlastně, ze kterého je potom krásně vidět do té koupelny, do té sprchy. A zároveň vlastně takhle je výhled do té hlavní obytné místnosti. Takže zase to prosklení, jak jsme řešili minule, jsou tady všude žaluzie, takže se to dá krásně stáhnout dolů. Takže jak tahle část se dá zastínit, tahle se dá zastínit, všechno se jde dolů žaluzie. Teď je to nahoře, protože tady to vlastně nezatahujem vůbec, zatahujem pouze tamto okno vzadu, tak to je jasný, protože bychom byli ve výkladní skříni, speciálně ráno je to tady na východ. A vidíte, jak vlastně funguje tady to žebrování, taky krásná věc, že vlastně z určitého pohledu, když takhle jste, tak to vlastně je krásně krytý, není nic vidět, takže vás nikdo nevidí, můžete tady v pohodě být, ale potom, když zase vy chcete, tak se podíváte a vidíte skrz ty lamely ven. Takže to je taková jako věc, hodně by za mě řekl praktická, hezká a funkční. No a prostě je to tady něco takový, třeba kdyby někdo cvičil jogu, tak tohle je úplně fantastický místo na jogu. Nebo se i osprchovat, nebo pak se třeba tady otužovat, nebo naopak jsem té chvíli oddechnout z poté sprše, sednout si tady. Jo. A zároveň zase, pokud by si děti dohrály, tak to máte pod kontrolou. Mrknete, co dětský koutek, samozřejmě nesmí tam být návštěva. Na to pozor, to potom by bylo docela jako vtipný. Ale prostě děláte to hlavně pro sebe a pokud nejste party lidi, kteří mají neustále návštěvy, tak jsem si úplně v pohodě. Navíc tyhle dveře, těma se dá krásně větrat, protože tohle je vlastně pevný sklo, takže aby se dalo nějak rychle odvětrat a podobně, tak vlastně to zároveň využíváme na to tyhle dveře, které můžou být buď na ventilačku, anebo takhle klasicky zavřít a je hotovo. Není úplně asi ideální, že na to cáká ta sprcha, no ale protože máme hliníkový, tak to trošku míň vadí. Jinak skvělá věc jsou tady určitě ty niky. A vidíte, že máme na tou vanou vlastně niku. Navíc je to hezky podsvětlený, takže když to tady vyzkouším, zapneme,
tak vidíte, vlastně krásně se to rozsvítí, vypadá to zajímavě a je to takový, jako řekněme, designový prvek. Samozřejmě svítí potom i ta Nika tady v té části sprchové. No a tu sprchu milujeme. Máme tady posuvné velké dveře, zase jsou až do stropu. Tady se takhle hezky zatáhnout. Jo, takže vidíte, že to je prostě naprostá fantazie a ten sprchový kout je obrovský. Všechno to je bez jakýkoliv schodu, bez jakýkoliv zakopnutí a funguje to krásně. Ani nepoužíváme tady takovou nějakou tu stěrku, prostě máme uklízečku, která chodí jenom za 14 dní, tak nám to vždycky uklidí a raději to prostě chcem co nejvíc používat a nechci se jít do sprchu, ale pak ještě tady šaškovat s nějakou špachtlí a běhat tady a podobně. Tak vidíte, že zase opět tady máme reproduktory, dokonce dva, takže zase audio. Je tady i pohybový čidlo, to pohybový čidlo je kvůli tomu, aby když se vstoupí, tak se to mohlo samo rozsvítit. Nevyužíváme to, protože Loxon výhoda je se to rád kdykoliv vypnout. Takže to je další věc. Máme tady toaletu. My se pak v jedné části budeme zabývat jenom koupelnama, takže to tam takhle velice rychle. No a je tady taková ta vychytávka, možná to někteří znáte, to je vlastně prkínko elektrický. A zároveň máčknete tlačítko, samo se to otvírá. Jo, teď samozřejmě pánská dámská část. A zavřít, taky to umí, cvak. Plus samozřejmě je to vyhřívaný, svítí to večer. A máte tady takový jako nějaký věci jako bidet, to znamená sprcha. Nám se totiž tady ten bidet úplně jako nevyšel, tím, že tady máme ještě ten žebří, už by to bylo docela nahňácený. Sice manželka za ně trošku asi lobovala, ale tím, že jsem to řešil, jak jsem říkal, v době, kdy jsme to ještě nebyli spolu, tak nakonec tady bidet není, ale tady aspoň vlastně to řešení s tím prkínkem, který vlastně zároveň dokáže ten bidet nahradit. Mě třeba osobně to vyhovuje i víc, ale prostě pořád slyším, že by to, ten bidet by tady byl lepší. Každopádně je potřeba, pokud chcete mít takovýhle krásný prkínko, který stojí kolem 35-40 tisíc od Duravitu, tak je potřeba hlavně mít tam připravenou vodu, elektřinu, protože je potřeba někde tam dostat do toho vodu a hlavně, aby to taky bylo napojené na elektrickou šťávu, jinak vám to fungovat nebude. Jinak vlastně se světlo od Hynka Mydřického vidíte, že je tady. Nám tady navíc ten strop stek prapodivně láme, protože tady vlastně kousek je část úplně rovné střechy a pak se to začíná vlastně lámat do takzvané pultové střechy, to znamená taková ta střecha s tím jednostranným sklonem. No, jinak vlastně skleněné dveře jsou tady taky obrovský, šoupací, který mají, jo, no, to bude tak určitě přes 3 metry, hodně vysoký, opravdu hodně vysoký. Díky tomu, jak se to nabíhá směrem horu a nechali jsme je takhle, ale jsou mléční, to znamená, samozřejmě tady nějaký soukromí by musí, takže vidíte, že něma není vidět. Ale zároveň zase pouští světlo, no? Takže i tady vlastně řešíme, aby to světlo bylo. No a to, co asi je určitě hrozně praktický, tak jsou dvě umyvadla a zase obrovský zrcadlo, velký zrcadlo, aby bylo vidět. Nahoře vidíte odvětrávání a tam je nějaká šachta, kde je vlastně uhryto část systému Loxon. To je vlastně rozdělené na 3 části domů, není to všechno v té rozvodné skříni v přízemí, ale něco je ještě i tady z X důvodu. No a ty zrcadla jsou zase jako extrémně praktický, ale k tomu se dostaneme časem, takže teď jenom tak jako letem světem, aby jsme se taky dostali dál. Koupelnám detailně se dostaneme. Takže to je manželská koupelna. No a potom z manželské koupelny je tady takhle ten východ směrem pryč, a nebo ložnice, a nebo šatna. Tak, jdem se první podívat do ložnice. No a tady v ložnici je to vyřešeno takovým stylem, že vlastně tady máme velkou, řekněme, americkou postel, hodně vysokou. Přitom to nemusí být postel, která stojí 500 000. Ta naše postel stála nějakých 130-140 tisíc. Ještě tak doporučuji vám tady malou reklamu, ale myslím, že to určitě zaslouží společnost Quantum. A to jsou postele, které jsou opravdu jako hodně kvalitní. Ta madrace, jsou tam dvě madrace. Každá má kolem 70-80 kg. Vidíte, že to je opravdu jako velkou. Máme postel, která je na šířku 220 cm, na délku taky 220x220. Je to akorát, jo, když říká tam vlastně ten náš malý půlroční prcek, tak spí mezi náma. A je to tak akorát, že ještě potom malá, která tady má postýlku, protože děti, když jsou malí, tak chtějí spát s vámi, jo, a dát do pokojíčku tak ve 2-3 letech, ale prostě máme tu ložnici ne moc velkou, ale přesto udělanou na to, aby tam mohli děti s náma spát. No a v té chvíli zjistíte, že ta postel 220 úplně nemusí ani stačit, že by to třeba bylo ještě lepší, větší, ale nám by se tak už zase i nevyšla, protože máme tady nějakou uličku a vidíte, že to je tak jako na hraně, takže zůstalo to 220. Tady je taková příprava na televizi, ale dostal jsem samozřejmě jako základ, že žádná televize tady nebude,
Takže je tady vlastně taková skřínka připravená s tím, že do budoucna by tady třeba někdy se dal domontovat. Zase je to, my tady asi nikdy mít podle mě nebudeme. Kdybych si měl vsadit, tak tady nikdy mít nebudeme, či na televizi skoro vůbec nekoukáme a večer už vůbec ne, ale zase nikdy nevíte, může se stát, bude se vám extrémně dařit, budete si chtít postavit ještě větší, krásnější dům a v té chvíli budete prodávat a pak někdo do toho bude kupovat, tak bude řešit, že tady chudák nemá televizi. No tak tady je příprava, my teďka tam tu můžeme zadělat, dáme tam nějaký pěkný obraz třeba například a je vyřešeno, ale máte to flexibilně. Většinou, když to připravujete na tu situaci, že to budete někdy možná i prodávat, tak to nikdy neprodáte. A zase naopak, takže lepší myslet na to tímhle stylem. Jo? Jinak v téhle místnosti ty světla nejsou jako všude. Tady máme opravdu takový jenom světla, které když se ale zapnou, tak svítí hodně extrémně do stropu a dokážou tu místnost hezky osvítit. V podstatě vůbec se skoro nepoužíváme, to jenom když se tady třeba uklízí, ale jinak, že bychom si večer takhle napálili takovýhle halogen. Je to samozřejmě oranžový světlo, není to bílý, ale rozhodně nepoužíváme. Nechám to teďka schválně svítit, když ono nám to trošku asi bliká, tak to možná radši vypnu. Že to ničemu nepomůže v tom záběru. No a tady vlastně je klimatizační jednotka. Máme klasický nástěnný velký klimatizační jednotky. Tato je super tichá, Daikin značka, vřele doporučuju. To je takový zase za mě extra třída, která dělá všechno a ty klimatizace dělá nádherně. Mimochodem, taková vtipná věc, je tady takový světýlko, který nás docela večer rušilo, tak hodinka metrického jsem koupil takovou červenou náplast. No, ta náplast je taková folie, ale na nalepovací přelepíte a už to nesvítí modře, nebo co to bylo zeleně. A je to prostě v podstatě utlumený a je to úplně v klidu a nic to neruší. Takže od jara do podzimu, jakmile je teplo, tak prostě to zapínáme a přes noc tady máme krásně vychlazený vzduch, protože otvírat úplně teďka kvůli malým dětem se nedá, takže spát otevřený v okna, to je takový, jako by se nenachladili a tak dále. A ta klimatizace, když se dobře nastaví, to slovo dobře bych třikrát potrhnul, tak je to v pohodě. Nesmíte to přepálit, samozřejmě je to o tom nechat to na 24 stupňů, ne na 19 nebo 20. A pak máte krásně příjemně a není vůbec žádný jako problém. Takže ložnici jsme nedělali ani moc velkou. Ještě vlastně jenom taková jedna věc, tak tady vidíte lampičky, které máme. A to jsou lampičky na čtení, které vlastně jsou se stínítkem, protože večer si chcete číst posteli, tak abyste neoslňovali toho druhého, tak určitě potřebujete takové krásné stínítko. A hlavně zase, jak jsou Hinka Medrického, tak mají tři módy. To znamená, první je úplně taková červená jenom, takže to stačí večer na čtení. Nerušíte toho druhého, dá se to krásně použít. Potom je taková oranžová světlo, to je takový, jako řekněme, podvečerní. A pak je ostrá bílá, jo, kdyby třeba někdo, nevím, stonal a přes den si chtěl číst a bylo zataženo. Tak krásný bílý světlo je skvělý, ale rozhodně to nebude skvělý v noci. V noci je tohle parádní, že vás to už neprobudí a přitom dá se číst knížka, takže to je fajn. Takže takhle vlastně máme dvě dané lampy. Zatím vůbec nemáme řešený noční stolky. Koupili jsme dva takový úplně jednoduchý. Teď jsou všechny na mé straně, tady kde spím já, protože na druhé straně jsou jedna postýlka a brzo přibude ještě druhá postýlka, protože manželka je na téhle straně a používáme ty postýlky konkrétně stylem, že prostě na tu noc. Takhle ta postýlka se vezme a přirazí se k posteli, protože ty děti chtějí spát s vámi. Když spí s vámi, tak jsou v klidu, jsou v pohodě a prostě pak přijde období, kdy rádi se přestěhují, ale takový to, že bych třeba v půl roce to dítě dal někde na druhé straně do dětského pokoje, to je jako fakt za mě asi dost velký nesmysl, ale zase každý to máme asi trošku jinak, takže o to nic. Takže žaluzie, samozřejmě žaluzie dělají jednu skvělou věc. Bez nich by to nešlo, když dáváme děti po obědě spát nebo večer, tak vidíte, že to udělá krásně rychle tmu. Teď mám ty za sebou otevřené dveře, takže ale relativní tma, takže se dá to hezky spát. Má se spát ve tmě, takže i přes noc vlastně máme ty žaluzie zatažené většinou úplně, protože se má spát absolutní tmě, to vám však někdy vždycky rád vysvětlí. No a zase samozřejmě přes den nebo třeba ráno občas, tady je tady východ, vychází krásně sluníčko, tak milujeme to, když ty žaluzie vědou. Samozřejmě dá se naprogramovat v rámci chytré domácnosti, že vám můžou každý den ve 4 ráno se nebo v 5 vjet nahoru nebo v 6 vystáváte, můžou vás vlastně také tímhle způsobem ta chytrá domácnost budit. No ale hlavně to, co my milujeme, je, že potom, když ty žaluzie takhle vědou nahoru, tak se dá krásně tady pozorovat a to my milujeme asi úplně nejvíc, protože nám tady běhají zvířata, srnky, dokonce liška se tady už objevila, kočky, občas nějaký pejsek nebo tady cyklista s pejskem proběhne. A prostě děti to milují a myslím si, že ten výhled, se podíváte, tak to je jako něco naprosto fantastického, dokonalého. A ležíte v té posteli a koukáte z okna na les a jste přitom v Praze.
8 minut u obchodního centra Westfield Chodov, tak je to sen. Jo? Takže s tímhle způsobem vlastně budeme moc fungovat a fungujeme a hrozně nás to baví. Takže to je jenom vlastně výhoda toho prosklení. Vidíte, že teď je odpoledne, někdy 3 hodina, ať vlastně sluníčko už je tam někde skoro na západě, tak pořád tady to krásně svítí a můžeme to využívat. Tak, no a já jsem vám slíbil, ještě jedna věc možná ukážu tady. Máme tady chůvu, tohle je True Life, se to jmenuje značka, chůvička jako kamera, nejlepší, měli jsme předtím jinou a to byla 3x dražší, úplně ničemu. Takže tohle je skvělá, protože se dá na dálku nastavovat ta kamera. Má to takový držák, který si tomu teda musíte za 1000 přikoupit, ale je perfektní. A pak vlastně tady máme kameru, takže nám tady spí dcerka, tak to přímo na ní kouká. Vidíme dole, co se děje, má to tam všechny ty detekce a tak dál. Přitom to je záležitost 2-3 tisíc, tam to předtím stálo 8 a úplně ničemu. Takže tohle je daleko lepší. No a vlastně tímhle způsobem máme jako nějaký kontakt horní spodní patro, co se týká, když děti spí a podobně. Takže se doporučuju a tohle zrovna fakt je kamera. Já když taky takhle zaberu a dohledáte si určitě na internetu, ale kdybyste jako tohle řešili zrovna, tak si myslím, že tohle můžu doporučit a vidíte, že tam je ten držák, který se k tomu dá koupit a tím takhle hezky tím držákem to omotal jsem tady kolem lampy. Nepotřebujete žádný stojany, nic, hezky ta lampa, ta kamera drží a hlavně ze spodu si to můžete na dálku i různě natáčet, otáčí se to na všechny strany, takže parádní záležitost. Takže jinak do budoucna potom tady bude místo toho noční stolek. Zapomněli jsme samozřejmě vypínače na všechno, včetně osvětlení, mít i tady, stejně jako na ovládání žaluzí, přímo u postele a zároveň hlavní vypínač, takže tím se to dá krásně řídit, plus ty lampičky, které mají teda své vlastní ovládání. No a ta postel, tak to je za mě prostě balada. Jediná nevýhoda u těchto postelí je ta, že jakmile se na něj zvyknete, tak pak kamkoliv jedete, tak většinou se nevyspíte moc dobře a těšíte se hrozně do své postele, takže to je taková jako věc, že člověk si jako opravdu rozmlsá. No a trošku nebezpečný to je u malých dětí, protože jak je hodně vysoká, tak kdyby z toho spadly, což se nám teda bohužel jednou stalo u naší dcerky starší, takže musela na kontrolu nemocnice, naštěstí bylo všechno v pohodě, ale je to fakt nebezpečný, takže musíme teďka hlídat jako oko v hlavě. No teď už malou ne, ta už se naučila slízat, ale toho syna půlročního, protože přesně už taky začíná cestovat po té posteli, taky to období, kdy děti se nehýbají a pak začnou a opravdu tohle je hodně vysoká postel. Jo? Je to, abych to ukázal, tady se k tomu postavím, tak vidíte, že no, to asi vidět nebude. Úplně netrefím to, ale v podstatě mám to tak někde skoro až tady jako popás. Jo, takže ta postel je opravdu hodně vysoká, nedaří se mi teďka to zabrat, ale vidíte, že to je jako opravdu něco. Takže americký postel je krásný, ale tohle je voda. Tak a teď nám zbývá poslední místnost a to je šatna. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá. Šatna, to je takovej náš splněný sen, hlavně asi samozřejmě manželky, že jo? Každý chlap to ale taky ocení. Pánové, dobrý tip, udělejte v domě, když budete stavit dům, velkou šatnu. Za prvé, manželka vás za to bude milovat, za druhé, kdybyste ten dům prodávali, ten dům se prodá daleko rychleji, protože každý, kdo přijde na prohlídku, a většinou jsou to manželský páry nebo partneři, tak když dáma uvidí tu šatnu, bere. Jo? Takže my třeba ložnici nemáme zase tak obrovskou, to je nějakých 14-15 metrů, ale šatna má 20 metrů. A když někomu řeknete, že máte šatnu 20 metrů, tak věřte, že to je obrovská přidaná hodnota. S ložnicí 25 metrů nikoho neohromíte, to prostě nebude fungovat, ale šatna fungovat bude. Já ji rozsvítím, děláme blik a jdem se na to podívat, jak to vlastně u nás tady vypadá. Tak. Tak jdeme na to. Tak šup. Oh, krásný to je! Ježiš, to je super! To je blá. Ježiš, jsem tady mám prošel sklem. No a šatnu jsme v podstatě pojali takovým způsobem, že jinak tady teda je nahoře okno, takže jde tady zase denní světlo, opět je vidíte zase audio, takže se teda dá tady i vyhrávat, což dámy asi ocení, protože tady můžou pak trávit docela dost času. Ale potom vidíte, že šatnu máme zasklenou, aby se tam neprášilo, takový kouřový sklo a je podsvícená. No a to udělá něco, to udělá prostě ten naprosto za mě skvělý efekt. No a když se podíváte, tak
Jsou to dvě stěny, tady napravo je manželka, tady uprostřed, nebo doprostřed je taky manželka, to jsou její kabelky, boty. A tady ta část nalevo, za dvou třetiny moje, zbytek ještě poslední skříň manželka. Takže vidíte, jakým způsobem ta šatna vypadá. Já teďka asi moc nebudu o tom rozebírat víc do detailu, protože pak se někdy do té šatny vrátíme a necháme jeden si dílem čistě na šatnu a nějaké řešení. Takže teď to jenom navnímejte jako nějaké základní věci a pak se sem vrátíme. Jo, vidíte, že tady je sklo, zrcadlo, takže to opticky ještě zvětší. Není tady už teda prostor potom pro nějaký díl uprostřed, protože by tady nebylo už moc místa, tak jsme ho radši vynechali, až by to určitě taky ještě jako pomohlo, ale je to v podstatě tak, aby to vypadalo trošku jako v obchodě. Takže to rozhodně funguje a v rámci šatny prostě myslím si, že to, když máte, tak si rozhodně to udělá ten parádní efekt. Jo? Je to hodně věc soukromá, ale myslím si, že jsou daleko krásnější větší domy, kde jsou modernější šatny. Ale rozhodně si myslím, že na ten náš dům, té velikosti a té ceny, tak ta šatna určitě patří mezi takové jako hlavní prvky. A když byste byl realitní makléř a chtěl ten dům prodávat, tak jedna z prvních věcí, kam tu paní budete tahnout, která přijde na tu prohlídku s tím pánem, tak bude šatna, protože víte, že na tom to prodáte. Takže 20-metrová šatna oproti 14-metrové ložnici, většina lidí by to udělala naopak, ale věřte mi, je to nesmysl, do té ložnice chodíte si jenom vyspat, ale v té šatně prostě chcete mít ten prostor, chcete mít tam ty věci a tohle si myslím, že ocení úplně každá dáma. Dejte mi za pravdu, napište mi klidně tak do komentářů, jestli ano nebo ne, jestli se pletu, jestli byste taky takovou šatnu brali, nebo je to nesmysl. Obecně budeme rádi za veškerý komentáře, protože rádi na ty komentáře budeme odpovídat a hlavně díky tomu dostaneme od vás nějakou cenou zpětnou vazbu. A navíc ty vaše a naše odpovědi nebo vaše otázky, naše odpovědi, případně vaše názory můžou pomoct dalším lidem, kteří to sledují, takže je to nějaká vzájemná pomoc a sdílení informací a zkušeností, takže budeme za to rádi. No a to je pro dnešek všechno, tak jsem rád, doufám, že se vám to líbilo. Já vykráčím ze šatny a budeme se těšit zase příště. Vidíte, že už nám to tady trošku jde do modra, protože už je pomalu zápas sluníčka, tak se vracím ještě naposled do ložnice a tady se s váma chci rozloučit. Děkujeme, že nás sledujete, děkujeme, že nám lajkujete příspěvky, že je komentujete, že odebíráte náš YouTube kanál, který je pod jménem Václav Son, za to jsem moc rád, děkuji. A budeme se těšit na nějakém dalším díle. No a kdybyste náhodou potřebovali nějaké věci z hlediska financí, realit, prodat nemovitost, nakoupit nemovitost, potřebovali byste hypotéku, pojistku, investice, tak se obraťte, protože máme firmu Stonen Partners, která je sponzorem těchto videí a budeme vám plně k dispozici a věřte tomu, že máme dostatek zkušeností na to, aby jsme dokázali dobře pomoct a poradit. No a pokud jste majitelem nějaké středně velké firmy, tak se mi taky klidně obraťte, protože mám zase obchodní partnery, které vám dokážou pomoct tou firmou. A je to věc, která je v dnešní době hodně zajímavá. Mějte se hezky, ať se vám daří. Ahoj.